Devil World je hra na NES. Předpokládám, že to bude nějaká plošinovka. Tak počkat, není to ta hra, kterou jsem hrál na něco jiného? Taková plošinovka na hřbitově. Zkusíme. Jestli se mi to podaří. Ne, tak to je něco úplně jiného. A já jsem co? Tamhle to zelený jde do země. Proč to jde do země? To vypadá jako já, že bych šel nějak blbě. Já to nehraju, nebo? Já to nehraju, aha. Já to ani... Já si nezahraju prostě. Já to nemůžu odstartovat. Tímhle si měním toto. Startem. To je nějaký zpomalený. To musel díl držet, aby to pochopilo. A jsem dráček. Jsem dráček. Jo, beru tady kříže. Můžu házet v ohně. Je to teda nějaký celý divný cukatý. Ale co s těma křížema? Někam nemám dostat. Už mi bliká. Zmizel. Aha, já nemůžu střílet, když nemám kříž. No, já je mám asi zabíjet takhle. On se to posouvá dolů. Takže já musím jít směrem dolů někam. Tady jde nějaký vajco, nějaký volský. Oko. Teďka se to posouvá zase nahoru. To bude moje smrt. No mě to rozlisovalo. Sakra. Ježiši Maria, jsem tam ve vajíčku. Jeď. Takže to prostředí se posunuje, kam se mu zachce. No, cílem hry je co? Jenom tady pozabíjet ty nepřátelé. Já žeru ty... Vždyť jsem je nežeral, když jsem se na to díval, to je nějaký Pac-Man divnej. Protože je teďka žeru. Teď je nežeru. Aha, já žeru jenom když mám... Já prostě musím se modlit. Abych to tady mohl hrát. Když se nemodlím, tak je to úplně o ničem. Vajíčko, co jsi žrát? Co jsi žral? No, to nebude cíl. Cílem bude asi všechny zabít. Ne, oni se tam objevují znova. Sežeru. Tak cílem bude sežrat všechny tady ty tečky. Nevím teda, jak je mám sežrat tady za obrazem. Nebo jak mám donutit tamhle ty motače u těch kormidel, aby jeli dolů. Teď jsou tam zmrzliny, když si můžu sebrat. Dostám za to body. Hromady bodů. No, to jsem si vyžral, že teď jsem tady ve slepý uličce. Hlavně, že jsem sežral zmrzlinu. Tak, tady sežeru další tyhle ty bodíky. A až je sežeru všechny, tak se něco stane. Zabliká to stejně jako Pac-Man. A co? A teďka mi to ukazuje šipky tady do té lepky. A mám si vzít tamhle Bibli a narvat jí do ďáblovy lepky. Uvidíme, jestli to zabere. Doufám, že tam trefím. Jej, oni mě rozlisovali. A zrovna jsem to tam trefil. Já jsem zavřel tu lepku z jedné strany. Je to ta samá lepka, tahle dole. Ne, ne. Ježiši, oni mě... Já jsem čekal, že když to jede dolů, nebo nahoru, nebo kam to jede, pak se to zastaví. Takže pak to pojede na druhou stranu, a ne zase na tu samou. Já tady hraju nejenom proti příšerám, ale i proti posunu v obrazu. Já nemůžu střílet. Tady si mám Bibli a můžu střílet z Biblí. Můžu, dobrý. Už mu sejmu. Tak, Bibli narvu sem. A tím tu lepku ale opravuju, já jsem to chtěl zničit. Dejte mi tu Bibli. Ono to lítá tady přes zdi. Zabito, sežráno, nesežráno. Bibli nad spusem, tak už chybí jenom jedna, no, jenže oni to... Kam s tím točíte? Netočte nahoru hlavně. No, točte dolů, dobrý, ale doprava bych potřeboval. A zmizí mi ta Bible taky. Po čase, bych řekl, že jo. Ježíš, oni s tím neotočejí doprava, nemůžu to nějak ovládat snad. Tak, konečně. Tak. Opravil jsem lepku.
Bonus box. Zase tohle. Teď nebudou nepřátelé, doufám, že to bonus. Sežeru všechny bonusy. Co je tohle za šipky? Aha, tím otáčím chození. Je to na čas? Samozřejmě, že je. Asi nestihnu všechno vyžrát. Teďka to ještě pošlu jiným směrem. No, už jsem tam skoro byl. To mi mohli jako taky na začátek dát víc času. Takže další level. Když ho takhle sestřelím, sakra, nemůžu žrát. On tam chvíli bliká. A během toho nemůžu sestřelit ani sežrat. Takže když ho chci zneškodnit, to volský oko, tak musím chvíli počkat. Takže já teďka nemám vůbec... Ajajaj. Jsem neměl kříž. Game over. 28 000. Kolik je rekord? 74. Já opravdu musím díl držet ten start, aby se to odstartovalo. Jinak to nereaguje. Takže, princip už znám. Je to teda dost nebezpečný tady s tím posouváním obrazu. Možná kdyby se posouval plynule, tak by to... to je přesně ono. To vypadá, že ten obraz stojí, nebo že se bude posouvat jinam, nebo že bude zpomalovat a on najednou popojede tam, kam jsem si myslel, že ne. A jak to, že teďka se to posouvá plynule? A nahoru dolů se to posouvá neplynule. Došel mi kříž. Tak pojď, já tě tady usmažím. Sežeru. Nedostanu za to život třeba, když ho sežeru, to by bylo moc jednoduchý. Nedostanu za to nějaký pár bodů. Tohle si vemu. Jestli pak zjistím, že něčím ovládám ty motače, důle. Ježíš, když jsem byl skoro v uličce, mě to rozlisovalo. Tak to tady ztratím za chvíli všechny životy takhle tímhle stylem. Ne, tady nechci bejt. Ono se začne posouvat do strany a zabije mě to. To už známe. Zmrzliny zmizely, vůbec jsem si je neužil. Teď se to začne posouvat jinam, ale tady mi to nevadí. No, nahoru dolů. Nahoru dolů je to prostě cukatý z nějakého důvodu. No a teďka já tady nemůžu nic dělat, protože... Věci na sežrání tady nejsou, tady jedna. Mám tohle poslední. Takže... Čekal, že tou biblí tu lepku spíš zničím, a ne, že ji dám dohromady. Tady, když jsem u kraje, tak tady je to nebezpečný. Tady bych mohl sejmout, tak. Ještě než to dojede na konec, tak bych mohl tohle a vzít si další tak. Tak se mi to líbí. Rovnou ji nacpu sem. Tady vítá další, takže to si vemu, ale to už tam nenacpu. Tam není místo. Ani tam nebude, jak to koukám. Ten se mi objevil pod nohama skoro. Ale to vajíčko seberu. Ježíš, teď se mi opravdu ale objevil pod nohama. A nebo se vylíhnul z toho vajce, ono už tam jezdilo dlouho. Já potřebuji, abyste jeli doleva. S tím levelem, takže doprava. Tak, takže tohle by bylo. Ďábla jsem zneškodnil. Bonus, tak podaří se mi to teďka. To nebylo chytrý, to nebylo chytrý. Můžu umřít v bonusu. Jeden život jsem měl.
Doufám, že ne. A proto. Dobře udělaný bonus. Tamhle okolo toho ďábla, nalevo a napravo, do prčic. Jsou nějaký hroby, nebo co to je? No, to je zřejmě jenom nějaká grafika normální. Mě to chce zabít, ono mě to chce zabít, ono mě to zabilo. Jsem si říkal, že mám ještě dost času, kdyby se náhodou tohle stalo a začalo se to posouvat dolů. Stejně. No. Člověk může počítat s tím, chce. To je hrozně nebezpečný. Ono to nevypadá. Ale člověk je najednou hned nahoře, hned dole. Zmizí. A hned ho to tam skřípe. Proč nešel po mně tenhle ten blboum? Tak ho zabiju. Špatně slouží ve hře. Zkusím jít sem, teď mi tady to dojde. A ještě to nevliká, že bych to vyžral. Jo, dobrý. No a teďka je po mně. Teď je po mně, ještě si tady sežeru zmrzlinu. Au. Game over. Klasika. Čím díl to hraju, tím hůř mi to jde. Tak jako taktika tady bude horší v tomhle tom teda. Sežráno. Mám 1500. Já ho nesežeru. Sežeru. Nebo nevím, teda on se znovu obnovil. 2500, jo. Za něj dostanu, když ho zežeru. No, podle mě to nemá smysl, když se tam hned objevují znovu, tak čemu to je. Mrzliny. Ale na ně kašlu, já to hlavně tady potřebuji vyžerat všechno. No a když to jede kolem mě, tak z toho vemu, že jo. Tamhle to nestihnu, to je jasný lákadlo, abych tam šel spodem. Teď nevím, jestli jsem to sebral nebo ne. Mně došlo střílení. Já myslel, že jsem se už otočil dolů a on se neotočil. Já jsem teďka úplně mimo té chodby. Se nemohl narodit. No ale mohli byste mě nějaký poslat někam, kde můžu něco žrát? Mně furt přijde jako, že bych tady měl mít nějakou možnost ovládat to, kam oni to budou posouvat, ten level. No, jinak na to musím zkrátka jenom čekat. To nestihnu. A to stih, a dokonce to bylo až do konce už. Už to nepokračuje. Tak teďka zase opravit lepku biblema. Já tam nechtěl, já jsem chtěl doleva. Počkej, musím zkoušet, jak to tady vlastně zatáčí. Jestli to zatáčí dobře, nebo... Zatáčí dobře. To je blbě tady. Poslední život, sakra, já to tentokrát... Jde to sem, já to nacpu tady do lepky. Vidíš. A než tam dojdu, jak se stejně otočí ovládání. Ale to sebral, jsem teda nečekal. No a poslední, to bude pokračovat tady nahoru, jenže já tam nemůžu. Ten půjde proti mně, samozřejmě. Sakra. Tak seberu, hned to tam dám. Tak. Bonus box, tady jsem se nechal naposled rozlisovat. Což asi dopadne stejně.
Ježiš. Šipka dolů ukazuje, že level půjde dolů. Aha. Ne obraz. Ne ten výřez. No, takže bonus asi neuvidíme nikdy. Ale mám dva životy. Kdybych nedělal úplný blbosti, tak bych se mohl dostat do dalšího. Ježiši, pryč. Pryč od těch zdí. Si vám ještě tu poslední zmrzlinu, až jinak nedají. No pojďte ven, abych vás sejmul. Teď ne, teď nechoďte. Tak. Zabít, zabít. A lepší je nechat jako tyhle ty vajca. To mi zdá, protože pak tam chodí díl, než když to sežeru, tak se hned někde objeví. A není dobrý sem chodit, když nemám ještě klíč. Kříž. A radši počkáme, až se to tam posune. Neposouvejte nahoru, dolů nebo kam. Pokud jsem tady. Ne, jsem se neměl chodit. Tak jdu pryč hned. Ne, já tam zase lezu. To je nebezpečný. Se to prostě neposune. Až tam vlezu, tak to začne jít nahoru a slisuje mě to. A to vím. Tyhle věci jsou mi naprosto jasný. Teďka, když... Kam to pojede? Nahoru jeď. Ale... Ona se mi objeví pod zadkem. No to, to ne, teda. Ne, to by dopadlo blbě. Já nemám klíče, kterým se říká v normální společnosti kříže. A klíče taky nemám, takže je to vlastně pravda. Kde je ten poslední? To je ten, co jsem tam nechal, jo? No jo, je to ono. No, život jedna. Opravit. Hele, on tam chodí ten. Jáblík. To tam chodili předtím, jsem si nevšiml. Dejte mi to. Oni mi to nedají. Chtějí mě tady rozlisovat. Mí to nedají ani tady. Tak, teď mi to dáte. Tak. To bych ho sejmul. No, radši jim to tady zacpu. Nedobře. Já ho rozstřelil, ale rozlisovalo mě to. To není dobrý, ale počkat. No, tady by mě to taky rozlisovalo. To tam zacpu. Jde to nahoru. Začnu mít problém. Tady mám problém. Velký problém. Jeďte někam s tím obrazem, ale jinam. Ne. Já jsem tam nemohl, já jsem nemohl střílet. Mě zabil on, kdo mě zabil obraz. Já se chci dostat dál. Připadá, že občas se tam stávají takové situace, které nejdou vyřešit. No. Mám hrozně málo místa na manévrování. Ono se to nezdá. Ale jak se ten obraz posouvá, tak já se nemůžu odvážit do určitých míst. Protože ho tam totiž nestihnu zdrhnout. No, teď mi to přestalo střílet, no. No teď se, tam se nemůžu odvážit do toho rohu, když to pojede teď prostřed... Jo, přesně jakhle by mě to rozlisovalo, kdybych tam šel. Jsem si radši rozmyslel teďka tu cestu. Tam nemůžu jít, kdyby to jelo nahoru, to prostředí. Naštěstí by jelo dolů, takže by se mi nic nestalo. Krásně bych to vyžral tentokrát. Tamhle ještě vlevo nahoře jsou. No to samozřejmě zajede, takže to vyjede vpravo nahoře.
si teda vemu, když mi to tady cpou ty zmrzliny. Tohle je nebezpečný sem chodit, takže tam nejdu, když se to teďka zastavilo. Dobrý. Tak mi zase zmizí kříž. No, mám 4 životy. Takže bibliotéka. V pohodě, tohle by nezastavujte. Nezastavujte s tím prostředím, tak. Nepočkat, je to teďka vlevo. Nevím, jestli to stihnu nadspat. A mě snad ještě zabije. Ale tuhle bibli snad nestratím, tu budu mít tam pořád. Dokud ji tam nezapasuju. Takže střílení mám na pořád. Tam nahoru radši nejdu, když se to tam posunuje. Tamhle jde nepřítel, to vůbec není dobrý. On si to rozmyslel. Abych to už nestihl otočit a zastřelit ho. No tady to zacpu ze zhora, rovnou si vemu tu druhou. Dejte mi jí do prčic, škoda, že mi to nevyšlo tohleto. Tohle jsem risknul. Tak a teď to zacpu. Bude klid. Tak. Ďábla to sejme. Jdeme do bonusu. Tam mě to rozlisuje. To už víme. To je problém, že já musím spěchat. A ty šipky jsou zmateční. Teď pojede nahoru prostředí. Co to znamená, že prostředí pojede nahoru. Myslím. A tohle byla šipka doprava. A prostředí jede doprava. Prostředí jede dolů, to nechci, to by mě zabilo. Prostředí jede dolů. To je hrozně zmatečný, prostředí jede dolů a stejně mi to připadá, že vlastně to jede nahoru. A tamhle byla ještě jedna bedna. Jo, bonus 0 na část teda. Se nedá tohleto. Tak. Asi normální level. Tak je tady nevýhoda to, že já když mám ten jeden kříž a chci si vzít druhý, tak musím počkat, až mi ten první zmizí. To vždycky vypadá, že tam mám takovýho času a najednou jsem placatý. Nahoru jeď. No, ono to jede nahoru a to jsem nechtěl. Já jsem chtěl jako obráceně dolů, aby to jelo. Ne, proč dělám takovýhle blbosti? Ne, žádný blbosti. Nedělat pro boha blbosti. Jít doprostřed a tady si v klidu blbnout. Tady si v klidu blbnu a málem mě to taky rozlisovalo. Tady není klid chvíle. Chvíle klidu tady není, ale si seberu. Tady teď prostřed. No teď se to zastavilo a je to nebezpečné. No dobrý. Chvíli čas. Můžu vyžrat i tady u kraje. Někdo zmizí, vemu si novej. Ale furt se radši bojím. Už to jde nahoru, jak se bojím oprávněně. Ale teďka bych mohl tamhle doleva, ale ono mi to zmizí. Takže musím tady žrát, dokud si nevemu novej. Já jsem si ho, on nezmizel, aha. A když si ho seberu, tak on nezmizí? Jsem si celou dobu myslel, že zmizí. Tak, dobrý. Teď budu skládat ďáblovy bibli. Jeden kousek, sem bych měl dojet. Tak. A taky další divná věc, že to prostředí jede, ale ty věci stojí. To nebyl dobrý nápad vůbec. Zase jsem nedával pozor na to, že nesmím být u kraje. Teď se nemůžu narodit, když nejsem v uličce. Se nemůžu narodit. Nebo si počkáme. No, konečně. No, teďka musím dolů. Zabije mě tady něco? Nezabije, že ne? Ať to jede, kam jede. No, tady zrovna sem. Zrovna nechci. Třebu Bibli, abych mohl střílet. Trošku zariskuju, no to je prd. Dobrý. Mě
stihl vystřelit. Dolů. Umyslně jsem nešel do strany, už by bylo po mně totiž. Počkat, jsem to tam mohl nacpat. To je taky jediná chvíle, kdy já můžu střílet. Jak jsem tady úplně bezbraný. Sakra mi to ulítlo. Nechoď za mnou, prosím, nechoď za mnou! Já to snad nedám. Co, když já nemám žádný zbraně, nemůžu nic dělat. Proti mně je všechno, prostředí i ty nepřátelé. Nepřátelé, to je normální, no ale... Teď jsem to měl, no a teď to... Ať to jede doprava, ne. Ježíš, ono to jede doprava, já jsem chtěl, aby to jelo doleva. Teď je tam zas nepřítel, musím utíct. Je to na čas, protože tady budu asi dlouho. Vypadá, že ne? Hura. Toto nestihnu. Tak mám střílení. Tak jediná možnost, jak zastavit. V rovné chodbě. Jinak to furt chodí. Hele, je to tam. Tak. Ale dalo mi to zabrat teda. To je nejhorší, že tady je těch biblí málo a díky tomu já většinou jsem bezbraný, když tu bibli nemám. Bonus, no, to vůbec nemá smysl. Sekund ještě. Já to můžu počkat. Rychle uhnout. Šest sekund, to se snad nedá ani. Teď mi zbyly dokonce dvě. Kolo tři, teprve. Jsem tady úplně vyšťavený. No, tady mám aspoň těch křížů víc. Teď se můžu trošku bránit. Zdá se mi, že chodím nějak rychlejš. Tam nejdu, to je nebezpečný tam chodit. Tohle taky není úplně dvakrát bezpečný. Já si taky chodí rychlejš, se mi zdá. Jsem tu celý nějaký rychlejší. Taky se žeru. Kam to pojede teď? Pořád tam. Souhlasím, musím si vzít nový kříž. Bude trošku odvážný. Jsem nějak u kraje, to se mi moc nelíbí. Tam nejdu doleva nahoru. Ono mě to tam láká, ale nejdu tam. No, už by mě to tam rysovalo. Už začínám chápat, jak přemýšlí ten počítač. Když střílím, tak zůstanu s otevřenou hubou. On mi projel hubou a nesežral jsem to. Ne? Zastavilo? A už by bylo po mně. Vždycky, když to zastaví, musím dát bacha. Sežrát. Sakra. Sakra, ty jsem nedával bacha? Nedával. A sice to vypadalo, že tam mám hromadu místa, ale málem jsem to nedal. Ještě ty zmrzliny mě tady zpomalujou. Žeru zmrzlinu a během toho se nemůžu hnout. Já nemám žraní. Okamžitě oddělám. Tak a teď už jenom zbytky. Vždyť jsem střílel a tolikrát. Ještě žiju. Naroďte mě. A ještě jsem to tam jako dělalo nějakou animaci, jakože střílím a ono nic, nebo co, vůbec nevím, co se dělo. Takže opravování bydle zase. Já tam nejdu tentokrát, tomu nevěřím. Ale vyšlo to. Kam to pojede teď? Pod dolů. Tady z toho se bude blbě vylejzat, z toho prostředku. Co bych to mohl dát? To nebylo chytrý, alespoň jsem to tam nacpal na onu a životu, já to věděl. 60 tisíc. Ještě to zkusím jednou. Ale ne, předpokládám, že by se stal nějaký zázrak a dostal bych se dál. Ne, kam to pojede? Kam to pojede? Furt stejně.
Není to sice hezký bonus. Jo. Tak, co se smažil. Tam jsem jednu kuličku nechal. Tam se nechal na pospas. Teď bych normálně šel nahoru a vyžral to, ale už víme, že je to nebezpečná věc. Já jsem to chtěl sežrát, teď už se můžu, teď to chvíli pojede. Nebude to nic dělat. Kam teď? Nahoru dolů, jeď. Mám klid. Ne jo. Tak nabijeme nový kříž. To by bylo trošku odvážný. Teď by to mohlo jet nahoru dolů. Ne. Stěny dají pokoj. Nahoru. Už je zbytek. Samozřejmě na druhou stranu, já nechci spodem. Tam jsou zlý věci. Musím to takhle obejít. Třeba teďka, když bych šel spodem, tak by mi to vůbec nevadilo, nic by mi to neudělalo. Ale na to jsem se nemohl spolehnout. Takže sbírání biblí, kam to jede? Dolů, takže tady je to bezpečný. Tak. Já to tam zacpu ze zhora. Odspáno. Teďka nevím. Bojím. Bojím se dobře. Nebo se nebojím. Co se to stalo? Co mě to tam? Ten zezadu mě zabil a toho prvního jsem sejmul. Myslím, že tak to bylo. Pojede určitě doprava. Ne? A tohle je o mnoho těžší, než to sbírání těch ťuflíků. Tak a poslední bible. Dejte mi to. Já tam nechtěl. Ale naštěstí se mi podařilo ho tamtud zdrhnout. Pojď dolů, tě zabiju. Tam přemýšlel, kam půjde. V tom rohu. A to by bylo sice se ztrátou života, ale... Bohužel. Bonus, to nikdy neuvidíme, jak to vypadá, když to dodělám a co za to dostanu. Řekl bych, že se to nedá. Já jsem to teďka vyžral rychle, ale zbyly mi tady na každý druhý straně, takže k tomu poslednímu už se asi nedostal. Ale já jsem to dal, ještě mi zbyly 2 sekundy. Zázrak se stál. A co, jako, jenom body, jo. Život mi asi přibyl, mám takový pocit, že jsem měl 3, že jo. Jsem tomu říkal něco takovýho, se to tak rychle mění, že to radši ani neukládám do paměti, kolik mám životu. Přesně takhle si to rozmyslí, půjde na druhou stranu a nechám to tam rozežraný, protože obraz je zákeřnej. Já si myslím, nechce úplně z toho středu chodit někam do stran. Chci mu novej kříž, jeďte mi ho, jeďte doleva. Tak. No nakonec stejně zjistím, jestli když se to rozhoduje, na jakou stranu se pojede, tak to má závislost, kam koukám určitě. No něco takovýho tam možná bude schválně. Po strany koukám. A jde to nahoru nebo dolů, tak to tak nebude. Tak to bude opravdu asi náhodně. Sežeru, nesežeru a radši jo. A pryč. Nový kříž. Pojď dolů, ať tě zabiju a jdu rychle pryč odsaď. Já jsem byl skoro v prostředku a už jsem se bál dopředu, že to dopadne blbě. Novej kříž, ano. Kam pojedeš? Dolu. Nevím, proč jsem si myslel, že to tam bude bezpečný. Tam byl klidně nepřítel, mohl na mě zahnout.
si ještě vemu. Já tady nemám co žrát, sakra, posuňte to někam normálně. No ne, neposunu. Uf. To je dobrý, no, tak když se ten obraz rozhodne, že bude takhle blbě jezdit, tak já to nemůžu udělat. Já to nemůžu nějak ovlivnit. To prostě nevyžeru. Tam dolů nejdu. Za prvý bych to všechno nemohl vyžrát asi. Za druhý by mě to rozdrtilo. No teďka teprve. Teďka tam můžu. Jestli si to obraz hned nerozmyslí. No, to byla doba teda. Takže... tyhle číslo jedna. Hotovo. Tohle bylo těsný, tam nepůjdu. Kam to pojede teď? Pořád dolů. Tady trošku risknu, tak. Už nejsem bezbraný. Teď už zase bezbraný jsem. Ne, tam nejdu. Dolů jeď, v obraze. Jde do strany. Ještě nikdy jsem nesejmul tady toho ďáblíka, to bych mohl taky zkusit tou biblí. To bych mohl zkusit teď. V obraze buď hodnej, tak jsi hodnej docela. Tohle není dobrý sem chodit. Naštěstí, to jelo ještě dost daleko, kdyby to zastavilo a rozhodlo se to jinám, tak je po mně. Tak a teď jdu zabít ďáblíka. Ďáblíku. On si šel pro smrt, jenže obraz ho zachránil. Či co to má takový blbě křivej level? A kdybych tam opravdu zůstal, tak teď je po mně, teď by mě to rozlislo. Ježíš, já to tam nechtěl nadspát. Ďábel, pojď sem, já tě sejmu. Ono to jenom otočilo pryč. Aha, ono to nezabije. No tak to je škoda. Zastavte, tamhle to potřebuji nadspát. No. Bonus box, takže 4 životy mám, po druhý už se mi to nepovede. To bylo těsný teda. Vyhnul jsem se rozlisování jen tak tak. To jsem asi zapínat neměl. No, kdyby potřeba tady ty dva. Nula. Čas nula. Takhle ne, si musím tím pomáhat, no, tím levelem, že. Ty rychlosti, nevím. Tam jdu, tady je to hodně. Na spaný, tak tady to vyžeru. Nezrychlilo se to nějak, teď najednou, anebo to už je zrychlený od začátku. To bude asi od začátku, musím to nějak nepostřehnout. Ale je to trošku hratelnější, když je to takhle rychlejší. Já mám pocit, že předtím jsem se dostal ještě dál a tam to bylo ještě rychlejší a to už bylo horší. To není dobrý, zmizí mi to. Teď mě to rozlisuje, radši jdu dál. Já potřebuju zbraně. Zmrzliny jsou sice dobrý, ale zpomalují mě tady. Chtějí mě vraždit. Tak tohle všaky. V pohodě. To není v pohodě vůbec. To není dobrý. Oni mě obklíčili. To jako mě hned zabije, jo, když se narodím. To nemám ani chvíli nesmrtelnost. No tak to teda. To jsem teda nečekal. On tu jiný. Tak ho za to sežeru. Nahoru jeden, teda dolů. Ne, prostě ne. Tak zase tady budu čekat, až se obraz rozhodne, že po
pojede někam, abych to mohl vyžrat. To se rozhodl právě teď. No ale že jo, dvakrát umřu a jednou úplně takhle trapně, to jsem teda nečekal. Bible, já tam radši nejdu. Jo, to hodný, tak jsem tam mohl jít. Ale stejně to bude stát život, já to vím. Ale nebude. Zázrak. Nacpeme. Ne, tam nejdu. Musím myslet dopředu. Kam to půjde? Kam? Ne. A to se tam bojím nahoru. No, naschvál to jede tak dlouho, že bych měl čas na všechno. Dolů. Dolů. Pohodě. To není. Krucinál. Ještě jednou to měl skočit. No, aspoň něco. Je tady trochu pokosím. Mohl jsem to tam nacpat, no ale... Radši si počkám. Já bych si to rozmyslel. A nebudu tady nikoho rozmýšlet. Nacpu to sem, vemu si tady... Další si nevemu asi, jak tak koukám. Ale je daleko. Zabít všechny. No a teďka tamhle ta dolní. V obraze jeď nahoru. Hezky. Tohle mi vyšlo. A už tam nacpujeme tuhle poslední a je to. A je to tam. Takže dva životy, ale to není moc teda. Box. Právě neměl otáčet, když to úplně přímo nechci. Teď to právě nedám. Dobrý. A to jsem si zrovna myslel, že mi to jde docela rychle. Ale o to nejde, o ty bonusy. Tři životy. Tři nepřátelé. Půjdem ještě... No, možná trošku zrychleně, ale furt je to málo. Ale ono to stačí. Tam nejdu. Tam nahoru bych taky neměl chodit. Co to dělám? No, dobrý. Mi zmizí zase tohleto. Člověk tady opravdu nemá chvíli klidu. Buď se musí bát v obrazu, nebo nepřátel. A nebo to může, že mu zmizí kříž. Jajajaj. Ono jede zabít i skrz zeď, ale no to jsem přišel až teprve teď. Tady to risknu. Dolů, paráda. To už není paráda tohle. Navíc mi došel kříž. Jak to, že ho to zase nezabilo? Ono to nějak projelo? Když jednoho to zabije, tak druhýho to projede, nebo já nevím. Když je v tom zabitým. Jsi byl jistý, že ho to sejme? Ježíš, mě to došlo, já už jsem myslel, že finišuju. No, dva životy. Tak se zase takhle chcípnu, zase tady vždycky bojím, říkám, že chcípnu, ještě jsem tam... No, asi poprvé jsem tam chcípnul, ale... Teď jsem to vyčích. Ne, tady nebudu. Dobrovolně mě to lisuje. Tohle bych si mohl vzít a hned to tam nacpat. Tak, to se mi povedlo. Už zbývá jenom poslední. No tak když já jsem nedošáhl na to a byl jsem smrtelný.
bezbraný, jsem chtěl říct, ne smrtelný, smrtelný jsem furt. Ne, oni mi to neodkryjou. On se neotočí, to ovládání je takový prkený. Nula životů. Já ještě žiju. Dejte mi to. Tak, a rychle to tam nacpat. Odkryjte mi to. No. Naschvál je to z té strany. Zabít. Tady nahoru. No, zabralo to aspoň. Bonus, nemá smysl. Já si žeru musím nějak takticky, že? Což teďka už není. No, sakra. On je to tak na pomezí na té zdi. Dál jsem se nedostal, mám takový pocit. A sakra. To není dobré, to není. Ještě to zastavilo ten obraz. Už by bylo po mně. Dejte mi ten nový kříž. Tak. Kam to pojede? Dobrý. Ale jestli úplně dobrý. Sakra, kdybyste aspoň nechodili po mně. Už jo. Vzal jsem si hned novej. Ne. Ne, tady mě to lisuje. A sakra. Ne, po mně. 97 tisíc. No, myslím, že by to stačilo. Devil World. Tak je to taková kopie, bych řekl, Pac-Mana, propracovanější. Snažili se tam přijít s něčím novým, takže tam dělali tenhle posunovací obraz, což je teda zajímavý. Jenom je škoda, že takhle nahoru to takhle skáče a do stran se to posouvá krásně plynule. Kdyby se to posouvalo plynule na obě strany, tak by to bylo dobrý. A pro dva hráče to asi nepůjde najednou, že můžeme ještě vyzkoušet. Podle mě se to bude střídat. Ale... Ne, on je to opravdu pro dva hráče najednou. Ale tak to je dobrý. Tak to jo. To jsem nečekal teda. O toto bude možná lehčí. No určitě. No a hlavní obtížnost tady spočívá hned v několika věcech. Za prvý, že mě ten obraz může rozlisovat. Takže je vlastně nebezpečí všude, kromě prostředka. Ale i ten prostředek může být někdy nebezpečný, když je tam slepá ulička a ten obraz vám ji uzavře a zůstanete v ní a pak vás to rozlisuje. Což tam občas takové věci bývaly. A potom je to nebezpečí v tom, že když mi dojde ten kříž, tak já nemůžu střílet. A nemůžu si ten kříž vlastně dobíjet tím, že už vidím, že už ho nějakou chvíli mám, nebo že mi bliká a zmizí mi za chvíli. Takže si vemu hned další. Ale to nejde, já musím počkat, až mi zmizí. A pak si ho vzít teprve znovu. A ještě těžší je to v té další části toho levelu nebo světa, kdy nezbírám tady ty tuflíky, ale doplňuju tu bibli do té lebky. Tak tam jsem vlastně celou dobu bezbraný, jenom když mám tu bibli, tak můžu střílet. Když to tady těch křížů je hromada, že? Takže tady, i když mi zmizí, tak za každým rohem si ho můžu vzít znova, ale tu Bibli si jen tak znova nevemu. A navíc tu Bibli ještě musím dobrovolně nacpat do té lebky, tím voní přijdu a musím si brát další. Takže to je těžší. Potom je tam ten bonus. Ten je teda hodně těžký, protože, nebo takhle, on je možná lehký, když víte, jak máte ovládat ten obraz, aby to k vám přijelo. On to k vám teda nepřijede, ale abyste si tam nenaházeli ty plošiny. Nebo abyste si tím pomohli a sebrali to. Mně se to povedlo teda jednou, mám dojem, že jsem za to dostal život. No. Ale jinak ten čas je tam hodně přísný. Připadá mi, že se ta hra zrychluje, jak se dostávám dál.
A zatím to teda bylo ku prospěchu věci, protože když jsem chodil rychlejš, tak se mi to hrálo příjemnější, než když se tady plazím takhle úplně pomalu. Ale jsou tam nějaký nevýhody. Za prvý to ovládání je takový prkený. Je to sice dobrý, on ten dráček, nebo s čím to chodím, chodí sám. Já ho pošlu do strany a on furt jde. Zastavím ho jenom tak, že vystřelím, když náhodou chci, nebo když nabourám do zdi. No ale když jde třeba doprava a já držím dolů, tak až je tam možnost jít dolů, tak on zatočí a jde dolů. To je dobrý, že nemusím... U některých her je to totiž tak, že jde, až když já můžu jít dolů, tak musím teprve zmáčknout v pravou chvíli. A to je blbý, protože se třeba přesně netrefím a on potom neuhne. Myslím, že nějaký Pac-Manové to taky tak měli, takhle blbě. Ale tady je to udělané dobře, že stačí držet už předem dolů a on tam prostě zahne, až může. Ale stejně, když já zabijím třeba ty nepřátelé, nebo vidím, že těsně za mnou jde a potřebuji se rychle otočit dolů na něj, nebo prostě za sebe, a vystřelit, tak to je úplně jednoduchá operace, ale kolikrát se mi to nepovedlo prostě. A střelil jsem před sebe dopředu místo za sebe, kam jsem chtěl. Protože to nezvládlo tak rychle se otočit a udělat to, co chci. Stejně tak jsem úplně nepochopil, jak je možný. Jako my se nenarodíme automaticky v tom levelu, jak je to tady vidět. Pořád žijou, protože jsou ty vajíčka nevylítilý. Já až teprve, když dám do nějaký strany nebo zmáčknu, tak se z toho vajíčka vylíhnu, objevím se v tom levelu a začnu hrát. Což je zajímavý nápad, ale nečekal jsem, že se můžu vylíhnout i na tom nepříteli a hned umřít. Jsem čekal teda, jako když mi to dovolí se vylíhnout hned a pode mnou je nepřítel, takže budu chvíli nesmrtelný třeba. Ale to vůbec nejsem. Ale to bych nebral jako nevýhodu, jo. To když člověk ví, tak samozřejmě si dá na to pozor, nebude se líhnout, když je tam nepřítel pod ním. A ještě něco jsem komu chtěl říct, ale to je tohleto líhnutí. No, můžu toho nepřítele zastřelit, on se změní ve volský oko a pak ho sežrat. Jo, k tomu střílení. Jak mi to nepomohlo, že jsem se chtěl otočit a rychle vystřelit, tak to nějak nezareagovalo, prostě tak rychle to nějak nereaguje, nevím proč. Ale někdy jednou se mi tam stalo, že jsem už byl správně namířený, byli tam dva nepřátelé, já jsem dvakrát vystřelil a ten druhý prostě šel furt dál. Tak nevím, jestli ty dvě střely sežral ten první, nebo jak to bylo. Zkrátka mě zabil, i když jsem to měl všechno vymyšlený a říkal jsem si, teď už to bude v pohodě. Takže nevím, čím to bylo. No a takových věcí se mi tam dělo víc. Pořád jsem měl pocit, že nějak můžu ovládat ty směry, kam se ten level potom otáčí. Ale nakonec jsem si řekl, že asi ne, asi že je to náhodný. Takže nevím, a ještě se tím úplně jistý nejsem teda. No a díky tomu, že je to náhodný, tak se může stát, jako se mi jednou stalo, že tam mám vyžrat posledních pár těch ťuflíků. No ten level pořád jezdí tak, jako že se tam vůbec nemůžu dostat k tomu. A řečením je zkrátka čekat. A přežívat tak dlouho, až se to ten level začne otáčet nebo posouvat tím směrem, abych tam konečně mohl vlíct a dožrat to. No takže za mě zajímavý nápad. Dost teda překombinovaný podle mě, jako i Pac-Manovský. Ale jako není to, ono to vypadá jako, že je to hrozně velký obraz. Hrozně velký level. Ale vlastně není, ono je to na jednu obrazovku. A jak se to posouvá, tak jenom to vypadá, že je to velký. Ale vlastně tam toho tolik zase není. Ale jak říkám, tím, že se to posouvá, tak ten bezpečný level se smrskává jenom na takový malý čtvereček uprostřed. A když jsou tam takovýhle malý chodbičky, tak i když mám možnost střílet v tu chvíli, tak je to pořád nebezpečný, protože ty nepřátelé jsou docela blízko. A s tím prkeným ovládáním si nemůžu být jistý, že na takovou krátkou vzdálenost já správně zareaguju rychle. A to, že to jde hrát pro dva na jednou, tak to je úplně super. Takže za mě v pohodě hra. Dal bych tomu průměrný hodnocení. No, celkem dobrý, no. Pro dva to bude určitě o 100% lepší zábava. Jenom škoda, že to takhle cuká, no, když to jezdí nahoru dolů, ale to bude asi nějakým limitem toho hardwareu, když do stran to jde úplně v pohodě. No.
Takže já hru vypínám. A budu vylosovat nějakou další na příště. Tady odsaď odstraním Devil World. Tady si vyberu platformy, snížím posílení a Mega Drive bude posílený už naposled. C2. Takže z jaký platformy budu hrát příště? To se dozvíme právě teď. A bude to Lynx. Máme tady Lynxe. A z Lynxe to bude... Ten asi brzo vypadne, protože ten už tam má malinko her. Takže nebude z čeho losovat za chvíli. Už je to velký kolo, velký název, jde to dokonce i přečíst. Takže hra z Lynxu bude... Batman Returns. To bude plošinovka. Doufám, že to bude nějaká hratelná verze, protože já vím, že nějaký ty Batmani byly docela nehratelný. Takže uvidíme. Ale pro případ nouze vylosujeme ještě dva náhradníky. A ten první bude... Dinolympics. Aha, to bude nějaká olympiáda s dinosaurama určitě. A ten druhý. Blue Lighting. Tak to vůbec netuším. Zní to jako nějaká letadlovka, ale to určitě nebude. Takže nevím. Tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Případně si tam pořídit nějakou odměnu, podpořit mě. A zároveň posílit nějakou platformu, která se bude častěji šlosovat díky tomu. Nebo pořídit hru na přání. No a příště nažavím Lynx a budu hrát Batman Returns. Neboli Returns, nebo jak se to čte. Což je určitě plošinovka. Já přemýšlím. Na tom Linuxu je to... Ne, na Linuxu, ježiš, co to říkám. Na Lynxu je to malý rozlišení. Jestli tam přes celou tu obrazovku bude takovýhle Batman, tak to toho z té hry moc neuvidím, když všechno zabere on. Některé hry to mají, že mají tu postavu extrémně obrovskou. Akor tady na tom Lynxu, kde je malý rozlišení, tak tam, když si udělá malá postava, tak to jsou to 2 pixely a není tam nic vidět. Takže k tomu mají spíš sklony. Uvidíme.